přežijou tyhle věci, tenhle ten hydraulický drtič. No, tady na to smajlíka to moc tak dobře nevidím. Nevypadá to pro vůbec dobře, no a no, samozřejmě. Co tohle ta skleněná koule? Aha, to je nějaký nitě, no tak ty to nemůžou v žádném případě přežít, ale vypadá to dost hustě. A tady pejsánek plastovej, no, myslím ochu, že to s tou nedopadne dobře. Ale byl docela roztomilej. Melounek, no tak těma dírama to bude už tý, koukejte na to. Blom, ježišmarja, to bylo děsivý. Granát, kámo, to ne, tam nedávej vůbec, ne? O, bouchnul. Tohle vůbec nevím, co je, ale, hele, nešlo to. Jsou asi nějaký papírky, že? A, ale jo, šlo to, ale bouchlo to. To je nějaká koule, a on to ničí ten, no to je fake, ne, není? No, ale dej odběr.